Salutovšici, tady je Marel a se mnou jsou tady dva další ty lidi. Takže Čajdestan 6 Čau. a Zixel 600. Zdarec. A proč jsme se tu vlastně sešli dneska? No. Tak to fakt netuším teda. Já jsem jako k tomu přišel úplně náhodou, takže mě se neptejte. No, Zixel nedělí nevíňáčka zase. No tak dobře. Tak nám to řekněte, já to taky nevím. Já to neumím nějak, abych Pane bože, víte to všichni, tak mluvte. Ne, dohodli jsme se na tom, že spojíme dva kanály, takže můj Fotříkův a Dělíko Iron Minecraft z toho Fotřík už nahrávat nebude, protože nechce. A jiné osobní důvody, což nebudeme zmiňovat. No a CZ Studio Creepercraft, že jo? Že jsme se rozhodli, protože by to mohlo být trošku větší úspěch a vaše LPčka plus naše LPčka by mohly jít celkem do sebe, takže rozhodně to zkusíme. Já jenom řeknu, že nevím, jak to platí u junioru, ale my i tak budeme točit videa na náš kanál, takže doufám, že víc lidí přijde určitě na ten náš kanál, tady ten, co bude novej, ale na našem Creepercraftu budou pořád videa, aspoň teda od Zixela ode mě by taky měly být, jak jsem na tom tak uvažoval. A takže tak. No, u nás platí tak, že asi ještě u nás bude asi ještě Buťák s Zulikem bude u nás, protože už tam je rozehranej a jinak všechno budu špát na ten nový kanál, který se jmenuje mimochodem. Jak to bylo? Power Gaming CZ. Ano. Přesně tak. Tak řekni to ještě jednou, to nebylo nahlas. Takže náš nový kanál, kde teda budeme účinkovat my, co Marov teďka vyjmenoval, se jmenuje Power Gaming CZ a prostě takhle. Já teďka mám zrovna rozpracovaný logo našeho kanálu. Pokud tohle video půjde i k nám, jakož asi půjde, tak Bude vám na všechny dáme... kanály, na všechny 3. Půjde, no. Takže do popisku videa bude odkaz na ten kanál, na ten přesně aktuální stránku, ještě tam asi nebude žádný video, protože dneska je 3.9. první den školy. Ale slibujeme se o to, že ty videa by mohly být častěji, když nás je víc máme na to. Shodneme se, tak vlastně my jsme 4, takže videa by měly být u nás dvakrát vlastně, než byly u nás a dvakrát než byly u vás. Matematika samozřejmě. Jo. No, takže to asi co budeme mít, co budeme natáčet, no. Jo. Tak jsme vám akorát chtěli říct, že začneme nový kanál. Doufejme, prosíme vás, a jdete to odbírat i tam, nebojte, videa tam budou, ty tam asi nebude fakt žádný, ale dřív nebo později se tam začne točit, teď teprve děláme loga, pozadí kanálu a blablabla, další ostatní takové věci technicky, však to znáte, pokud máte vlastní YouTube, nebo pokud se v tom aspoň trošku vyznáte. Tak já myslím, že během tohle týdnu už bychom mohli, protože dneska je pondělí, takže já myslím, že kolem toho čtvrtka, pátku už by nějaký tam to video být mohlo. To jo. Protože času je dost, zatím teda času je dost, musíme na to zaklepat tady. No, tak za chvilku nebude. Doufujeme, že bude. No, tak, těžko. tak to by bylo asi teda všechno takhle k tomu. Nebo chcete ještě něco dodat, nebo... Budeme říkat, co budeme hrát? Jo. Budeme hrát, jo, můžeme jim říct série, jaký máme zatím naplánovaný. Naplánovaný není na 100% jistý, že to takhle bude, jak to říkáme. Ale takhle by to teoreticky mělo být. Však víte, jak to dopadlo s naším rozvrhem točení u nás. Fail. No. Asi tak, no. No, takže říkejte. Takže, kdo začne? Já třeba. OK, tak dělej. Takže já si beru zase normální singleplayer jako na Creeperovi. Bez modu. Přesně bez modu. Jo, Místo počkej, Mafie. To chci jen říct, že to bude i za ten můj single player, jo? Takže tam myslím si, že stačí jeden. No. A můžeš. Místo Mafie si beru GTAčko San Ačko. Možná bude Samp, ale to bych musel sehnat nějakého parťáka na točení, protože nikdo tedy z kolegů dá se říct. Ne, nikdo to opravdu hrát nechce. No, No, prostě. no možná Marov, když by se mu chtělo, no. Ale se mu nepočítejte. Ale spíš ten single Samp, ten by možná ještě taky byl, ale 100% ten single player a ještě tutoriálky si přenechám z Creepercraftu a toť vše ode mě. No. Jo, takže kdo jde dál? No tak já třeba, tak já budu teda s Zolikem natáčet ty planetoidy, zatím. Až dohrajeme planetoidy, bude asi nějaký jiný multiplayer pořád, to prostě zůstane stejný.
Plus ještě budu mít představení různých modů a texture packů. Jo. Takže to je A No, já na si tebe teda taky dojde, beru, to se já neboj. si beru modpack, což je vlastně single player, jenže s modama, jak znáte z Creepcraftu modpack určitě. Teď tam tady People Skype, nevím proč. Jo, Zixel něco posílá. No, to je jedno. Doufám, že to nevidíte. No, No tak když to natáčí takže, Marov, tak asi ne. no, tak já si teda beru modpack. Dál si beru redstone návody, redcraft, takže redstone, to je prostě moje. No a dál si beru určitě nějaký ten multiplayer se Zixelem pravděpodobně, možná i s Marelofem, ale zatím jsme jmenovaný se Zixelem, že jo? No. A takže teda Zixel má 4, nebo ty máš 3 nebo 4 série? 3. 3. OK, A možná ještě něco, ale nejsem si jistý, těch her zase tolik není, takže... zatím máme takových 9 sérií, kolem 10 sérií, takže můžete tam čekat 10 sérií různých videí. Možná Fotřík bude teda taky točit videa toho, ale musíme Fotřík nějak... možná občas točí nějaký stavění, to... No, ale není oficiálním občas. členem týmu asi, protože... Není, no, možná bychom mu nějak... Je to, tomu je to dali, blízký ale- ten spolupracovník. No, prostě, počkejte, toto info je... první Levná info. neplacená síla. Všechno se může kdykoliv změnit. A kdyby se něco změnilo, nějaká informace, co vám budeme chtít sdělit, tak bude další informačka. No, To prostě jsou jako na informačky. Creepercraftu, no. No, vidíte, tady máme 10. sérii a to jsou ty informačky. To bude Ano. točit kdo? A to budeme Všichni. všichni. So nice. No to je jedno. Už to má asi tady informačka několik minut, což je na informačku celkem dost. Takže já myslím, že je čas to ukončit, ne? Už nemáme co mluvit, to je Jo. všechno. No asi jo, to už taky všechno si myslím. Jo, mezi tím, to jak ti People Skype, to ti posílám ty rozpracované obrázky, tak si to Ano, jenom oprav, vidíte, protože já že to nevím. Zixel už tady pracujeme na logu a Já tak jsem- dále a tak dále, než jsem Už máme vyrobený intro, což jsem taky madoval já. Jo, takže Jsem pak pochválte vyrobil. tady Zixela nebo ho skritizujte. Je to na něj. Hehehehe. No, Sakra. Neznáš ok. zodpovědnost. No to bude asi všechno pro dnešek, bych řekl. no, asi jo. Asi jo. Pokusíme si ty videa teda natáčet co nejdřív a co nejdřív to tam budou. Akorát musím prozradit, že máme s prominutím totálně na hovno rozvrh. Tak Jí. nevím, takže netuším v jaké, já nevím. Prostě jak intenzivně budou ty videa nahrávány, protože to fakt stojí za prd totálně. Dohaj, to jsme neměli točit. No to už je jedno. No prostě neříkám, že to bude tak často prostě jako na Creepercraftu, ale nějaký právě videa... díky tomu, že nás je právě víc, tak se aspoň rozdělíme, že jo. Víte, 8. třída je 8. třída. Já jako chodím do 9 a pak taky to mám hodně. Do 9, jo? Ještě na No, gameplay. tak vidíte, tak má to kompletně vystaráno. Jo, až na gameplay k tomu, vi. A vy máte to vystaráno, jste komplet. Jo, tak to je špatný Já na si myslím, gameplay. že jsme mohli jako ukončit, už. No, asi No. taky myslím. Už ukončíme, takže už tady zakecáme asi 50 Jo, takže nazdar. No, takže asi čau a uvidíme se Darec. v dalších videích.